Agi. Aport. Hodná. Drž ho. Drž. Drž. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Drž ho. Hodná, Olka. Hodná. Tak je hodná. No, hodná. Drž ho, Agi. Drž ho. Drž jak portek. Drž jak portek. Ne, chceš ho hodit zas? Tak, jak čo? A hop. No. Čau. Jak to? Drž ho, hodná. Jak jsem říkal, že budu dělat, že? No. Ten mě volal, jo, že nemám chodit, že mu tam